Život, náhoda nebo záměr? Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi, moře a všechno, co je v nich. A od úsvitu stvoření jsou Boží vlastnosti viditelné a všem známé. Tak jako stavba potřebuje svého stavitele, stvoření potřebuje svého stvořitele. A jestliže mimořádný plán svědčí o nadaném projektantovi, náš úžasný vesmír zjevuje slávu znamenitého stvořitele. Jsme obklopeni Božími zázraky. Tyto divy nám odhalují mnoho o našem stvořiteli. Prostřednictvím stvoření můžeme zahlédnout jeho moc a moudrost, jeho majestát a péči. Stvoření promlouvá k těm, kdo chtějí naslouchat. Jmenuji se John Whitcomb. Připojte se k nám, když budeme nyní zkoumat poselství o stvoření, svědomí a Boží slávě. Celé stvoření zobrazuje Boží moc. Od nových rostlinek, které na jaře začínají růst, až po nový život utvářející se v lůně. Kamkoliv se obrátíme, nelze přehlédnout stvořitelovu oživující moc. On řídí hvězdy na jejich dráze. On sformoval majestátné hory. On udržuje blahodárná období a v jeho ruce je život všeho živého. Skutečnost, že existuje vesmír, nám říká, že zde musí být stvořitel. Jelikož vesmír a energie ve vesmíru mají svůj počátek, proto vyžadují příčinu. Lidé říkají, dobře, Bůh stvořil vesmír, ale kdo potom stvořil Boha? Protože Bůh je věčný, nemá počátek a proto nepotřebuje ani příčinu. To může být trochu těžší k pochopení, ale na věčné bytosti není nic iracionálního. Iracionální je, když něco začne existovat bez příčiny, protože to narušuje kauzalitu. Jednoho slavného evolucionisty se svého času zeptali, odkud se vzal velký třesk. Na to jednoduše odpověděl, když se vás někdy někdo zeptá, jak vznikla energie hmoty, zeptejte se prostě, jak vznikl Bůh. Myslím, že tím prohlásil něco mnohem smysluplnějšího, než si uvědomoval. Něco musí být věčné, buď je věčná energie hmoty, nebo je věčný Bůh. Věda nás toho o energii hmoty naučila mnoho. Mimo jiné také, že hmota se rozpadá. Věčnost energie hmoty není možná. To, že Bůh je věčný, možné je. V první kapitole listu Židům čteme, nebesa, celý vesmír stárne a zvětší jako oděv, který se odloží. Ale ty, Pane, zůstáváš na věky. Bible vysvětluje, že je jeden Bůh, který je stvořitelem a zdrojem veškerého života a energie. Síly přírody jsou poháněny a řízeny jeho rukou. Kdo z nás nepocítil dunění blížící se bouře a neuvažoval o Boží moci? Bouře a hromobití jsou úžasným projevem stvořitelovy moci. Během průměrné bouře naprší stovky tisíc kubíků vody, což odpovídá množství vody, která proteče každých 6 minut Niagarskými vodopády.
Ta samá bouře uvolní 10 milionů kilowatthodin energie, což odpovídá 20 kilotunové nukleární hlavici. Mohutné a prudké bouře mohou být až 10krát nebo dokonce 100krát více nabité energií. V každou chvíli po celém světě probíhají stovky bouří. Dohromady to je asi 16 milionů bouří ročně. Doprovodný blesk ozáří celý obzor. Může být dlouhý až 8 kilometrů a dosahovat napětí více než 100 milionů elektrických voltů. Ve zlomku sekundy může dosahovat teplot blížících se až 28 tisícům stupňů Celsia. Blesk je žhavější než povrch slunce. Každou sekundu zasáhne Zemi průměrně 100 blesků. Den co den dopadnou na Zem miliony blesků. Strašlivá síla, neuvěřitelná rychlost a oslňující zablesknutí jsou jasnými projevy majestátné moci našeho Stvořitele. Bouře jsou fantastickým jevem v atmosféře. Jsou uchvatné, jsou mocné, nahánějí strach, uvolňují energii všemi možnými způsoby. Bouře v podstatě uvolňuje vertikálními pohyby obrovské množství energie v atmosféře. Přispívají z velké části ke koloběhu vody, hydrologickému cyklu, kdy se voda odpařuje z oceánů. Pára je unášena nad kontinenty a poté padá dolů jako déšť a následně stéká zpátky do moře. Bouře představují hlavní část tohoto cyklu, kdy se mění skupenství páry zpět na kapalinu neboli déšť, který dopadá na zem. Blesk a hromobití v písmu často znázorňují boží hněv proti rebelujícím lidem. Avšak každý z nás byl někdy ohromen úchvatnou krásou blesku a bouře a vůní čerstvého vzduchu. Samotný blesk spojuje ve vzduchu dva plyny, dusík a vodík, čímž se vytváří hnojivo. Když blesk projede vzduchem, uvolní dusík ve formě páry a způsobí, že se vstřebá do vody. Poté dopadne na zem jako déšť a pohnojí půdu. Naše plodiny jsou tak přihnojovány dusíkem získaným bouřkou. Před 4000 lety rozvažoval Job o projevu všemohoucího těmito slovy. Vody zabaluje do mraků, avšak mraky se pod nimi neprotrhnou. Svou mocí vzdouvá moře. Svou rozumností zdolá bouři. Hle, to je jen část jeho cest. Zaslechli jsme o něm pouhý šelest. Ale hřímání jeho moci kdo může porozumět? Myslím, že bouře a přírodní úkazy, které jsou vysoce energetické, jsou lekce o tom, jaký asi Bůh je, pokud je něčeho takového schopen. Ať už dokážeme plně pochopit jejich kumulativní sílu nebo ne, měly by nás tyto velkolepé projevy všechny vést k tomu, abychom stáli v bázni před naším velikým Bohem. Naše slunce je obrovské a jeho výdej energie enormní. Jádro slunce má spalujících 15 milionů stupňů Celsia. Přestože je slunce od Země vzdáleno 150 milionů kilometrů, sluneční světlo je naším hlavním zdrojem energie. Energie opouští slunce v bázeň budící míře 5 milionů tun hmoty za sekundu. Tento děj probíhá ve dne v noci, rok co rok. V přírodě nalezneme mnoho příkladů boží moci. Celý vesmír povstal jeho slovem. V Žalmu 33:9 je psáno, že Bůh promluvil a stalo se. Jak přikázal, tak vše stojí. Jako dobrý příklad můžeme vzít v úvahu naši nejbližší hvězdu, slunce. Během jediné sekundy slunce vydá více energie, než kolik lidé dokázali vyrobit od časů Adama a Evy. Slunce poskytuje energii prostřednictvím nukleární fúze, kdy dochází k přeměně vodíku na helium ve velkém měřítku.
A to platí pro všechny hvězdy. Odhaduje se, že v naší galaxii, v galaxii Mléčné dráhy, je 100 miliard hvězd. Kromě toho hluboko ve vesmíru existuje dalších 100 miliard galaxií. Člověk nedokáže pochopit podstatu energie a síly, o nichž hovoříme, a které byly stvořeny Božím slovem. Slunce zahřívá Zemi a pohání celý její klimatický systém. Tornáda, hurikány, bouře, obyčejné dešťové mraky, větry, to všechno je poháněno sluneční energií. Přitom energie, kterou máme na Zemi, je pouhá miliardtina veškeré energie pocházející ze Slunce. Abychom získali perspektivu, zkusme nyní pomocí počítačové animace cestovat se Zemí ke Slunci rychlostí 100x vyšší, než je rychlost světla. Z tohoto pohledu začínáme oceňovat velikost naší domovské hvězdy. Do Slunce by se vešlo více než milion zemí. Nicméně naše Slunce je hvězdou průměrné velikosti. Mnoho hvězd v naší galaxii ji předčí. Arcturus je čtvrtá nejjasnější hvězda noční oblohy. I když je vzdálena 322 bilionů kilometrů, tento oranžový obr je viditelný pouhým okem. Velikost Arcturu si lépe uvědomíme, pokud vedle něj postavíme naše Slunce. Arcturus je 100x jasnější, přičemž jeho průměr je 20x větší než průměr Slunce. Přesto se dokonce i Arcturus zdá být malý ve srovnání se superobrem Betelgeuse. Betelgeuse má průměr 600x větší než naše Slunce. Pozoruhodné je, že tato načervenalá hvězda svítí 60 000x jasněji než Slunce. Avšak ani Betelgeuse není největší hvězdou naší galaxie. Mnozí červení superobři v Mléčné dráze jsou ještě větší. Někteří mají průměr 1500x větší než naše Slunce. Jedna z věcí ve stvoření, která skutečně odhaluje Boží moc, je energie uvolňovaná hvězdami. Slunce za jedinou sekundu uvolní více energie, než by dokázala vyrobit za rok 1 miliarda velkoměst na Zemi. A to je pouze za jednu sekundu. Existují samozřejmě hvězdy, které svítí mnohem silněji než Slunce. Představte si všechnu tu sílu, všechny ty miliardy hvězd v naší a v jiných galaxiích. A přitom Bible popisuje stvoření veškeré této energie, této síly jedinou větou. Učinil i hvězdy. Když si uvědomíme, že tyto poměry představují jenom zlomek moci našeho stvořitele, můžeme jistě souhlasit s pisatelem Žalmů, který ve vší vážnosti vyzývá: boj se Hospodina, celá země. Význam hvězd ovšem nespočívá jen ve vyzařování surové energie. Životně důležitá energie Slunce nám neustále připomíná neměnnou lásku našeho stvořitele, Boha, který dává svůj dar světla všem. V pozorovatelném vesmíru se nachází více než 100 miliard galaxií. Průměr každé z těchto galaxií je miliony bilionů kilometrů. Každá obsahuje stovky miliard hvězd. Přesto je to nepochopitelné. Dnes se odhaduje, že ve vesmíru se nachází více než 1 miliarda bilionů hvězd. Dlouho předtím, než byl objeven teleskop, Bible tvrdila, že člověk nebude schopen určit jejich přesný počet, protože jich je tolik. Stvořitel samozřejmě zná přesné číslo a Žalm 147 prohlašuje, že on dokonce volá každou hvězdu jménem. Moc stvořit každou z těchto hvězd, moudrost udržovat jejich hvězdné dráhy a neuvěřitelná nádhera projevená v celém vesmíru se spojují, aby potvrdili majestát a péči stvořitele. Bůh stvořil vesmír tak nesmírně rozléhlý. Vše, co člověk může udělat,
je pouze žasnout nad jeho rozlehlostí. A já říkám, Bože, ty jsi tak veliký. Na mysl mi přicházejí Davidova slova, když si prohlížím tvá nebesa, dílo tvých prstů, měsíc a hvězdy, jež si učinil. Co je člověk, že na něj pamatuješ? Nebo syn člověka, že ho navštěvuješ? Odhaduje se, že v naší galaxii, v galaxii Mléčné dráhy, je více než 100 miliard hvězd a že v celém vesmíru je více než 100 miliard galaxií. Bible nám ovšem říká, že jako jsou nebesa vyšší než země, tak převyšují Boží cesty naše cesty a jeho úmysly naše úmysly. Přemýšlejme o tom, jak veliký je vesmír oproti zemi, která je v porovnání s ním jenom hlavička špendlíku. Jak velký je Boží vesmír? Pokud bychom cestovali rychlostí světla 300 000 km za sekundu, obkroužili bychom za jednu sekundu Zemi sedmkrát. Ovšem cestování známým vesmírem rychlostí světla by zabralo 28 miliard let, nebo i více. Většina astronomů dnes uznává, že se vesmír podle všeho rozpíná. To také souhlasí s Biblí, která říká, že Bůh roztahuje nebesa jako závoj. V Bibli u Izajáše 40:22 se píše, že Bůh roztahuje nebesa jako stan nebo jako závoj. Mohli byste namítnout budiš, ale to je napsáno jako poezie, takže to musíme brát s rezervou. Ale v Bibli lze nalézt alespoň 10 dalších míst, kde se hovoří o roztahování nebes. A to je něco, co bylo objeveno až ve 20. století, kdy jsme zjistili, že prakticky všechny galaxie vypadají, jako by se od sebe vzájemně vzdalovaly. Jakoby celý vesmír byl roztahován, přesně tak, jak o tom hovoří Bible. Evidentně to není něco, co by mohli lidé v dávných dobách pozorovat. Je to něco, co jim muselo být odhaleno z hůry. Nepředstavitelně rozlehlá, obsahující okázalé galaxie a podivuhodné mlhoviny. V skutku, nebesa vypravují o Boží slávě. Nejsou to pouze viditelné síly přírody nebo náš nezměrný vesmír, co odhaluje Boží moc. Ukazuje se, že ve veškeré hmotě je přítomna obrovská energie, dokonce i v nepatrném atomu. Prozkoumejme ještě jeden příklad nekonečné moci Stvořitele. V minulém století vědci objevili, že ve veškeré hmotě se skrývá obrovská energie. Dnes dobře známá rovnice E rovná se mc na druhou udává, že vnitřní energie jakékoliv hmoty je rovna její hmotnosti vynásobené druhou mocninou rychlosti světla. Jedním z velkých objevů 20. století byl objev malé rovnice E rovná se mc na druhou. To, co ve skutečnosti představuje, je, že energie má hmotnost. Ne, že může být zaměněna za hmotnost, ale že energie ve skutečnosti má svou hmotnost. Kdybychom ji mohli položit na váhu, něco bychom navážili. To platí dokonce i pro světlo. V minulém století vědci zkoumali koncept nukleární energie. Ten zahrnuje vzorec E se rovná mc na druhou, proslavený Albertem Einsteinem. V tomto vzorci M představuje hmotnost nebo hmotu a C je rychlost světla. To, co tento výraz říká, je, že hmotu nebo hmotnost lze převést kompletně na energii. Vezmete hmotu, necháte ji zanihilovat a konečným produktem bude světlo. Znamená to také, že pokud bychom mohli vzít kousek hmoty a spoutat její energii, dokázali bychom dělat skutečně neuvěřitelné věci. Podívejte se na tuto rovnici. C je rychlost světla, která je samozřejmě poměrně vysoká. A rychlost světla na druhou je ještě vyšší. To nám tedy říká, že dokonce i nejnepatrnější množství hmoty má v sobě ohromné množství energie. Abychom docenili obrovskou energii skrytou v hmotě, zvažme, že nukleární reaktory přeměňují na energii pouze maličký zlomek celkové hmoty svého paliva. Nicméně pokud bychom byli schopni přeměnit v energii veškerou hmotu, výsledný produkt by byl enormní. Například, kdyby hmota stromu průměrné velikosti mohla být přeměněna v energii, získaná energie by činila 45 bilionů kWh. Pro srovnání Spojené státy americké vygenerují kolem 4 bilionů kWh elektrické energie za rok.
Kdyby tedy byla hmota jediného stromu přeměněna na energii a tato energie byla spoutána, zásobilo by to celé Spojené státy elektrickou energií déle než 10 let. A nebo když to znázorníme jinak, vnitřní energie obsažená v jednom zrnku soli by poháněla jednu celou domácnost po mnoho měsíců. Přestože se toho vědci musí ještě hodně dozvědět o energii, hmotě a o tom, co drží hmotu pohromadě, objevili, že energie skrývající se ve veškeré hmotě je nepochopitelně obrovská. Bible vysvětluje, že je to samotný Hospodin, kdo udržuje všechny věci slovem své moci. To se týká každého atomu, každé buňky, každé hvězdy a celého vesmíru. Nyní již nelze popřít, že Všemohoucí stvořil vesmír s téměř neomezenou energií. Musel tedy být někdo, ne něco, protože věci stárnou a rozpadají se, což je druhý termodynamický zákon. Musel tedy být někdo, kdo nemá ani počátek, ani konec, kdo měl moc a poznání, moudrost, neuvěřitelnou a nekonečnou inteligenci, aby toto všechno sestavil. Počínaje atomem, uspořádáním atomu až po vesmír a tak dále. Když pozorujeme tolik příkladů Boží moci, mělo by to v našich srdcích vzbudit pocit úcty a bázně. Podle Bible je bázeň před Hospodinem počátek moudrosti. Bázeň před Hospodinem znamená nenávidět zlo. Bázeň před Hospodinem vede k životu. Správná reakce na Boží autoritu je tedy úcta k němu a hledání jeho milosti a odpuštění hříchů. Prorok Jeremiáš prohlásil: Ach, panovníku Hospodine, hle, ty jsi učinil nebesa i zemi svou velikou mocí a svou vztaženou paží. Nic není pro tebe příliš těžké. Stvoření nepochybně odhaluje Boží všemohoucnost, je toho však mnohem více. Přestože je vesmír postižen kletbou, Stvořitelova moudrost, krása a láska jsou stále zjevné. Kamkoliv se podíváme, můžeme spatřit Boží moudrost. Zkoumejme vlastnosti vody. Tato elegantní molekula je pro život nepostradatelná. A tak náš štědrý Bůh pokryl 4/5 povrchu země vodou. Vodními toky, jezery a moři. Voda je zkonstruována dokonale, aby podporovala život každé buňky a každého tvora. Je to výborné rozpouštědlo, ochlazovací a přepravní prostředek. A nebo zkoumejme svět hmyzu. Každé z těchto úžasných stvoření je obdařeno důmyslnými schopnostmi, které dalece přesahují všechno, co by mohl vyrobit člověk. Od elegantního až po složité, dílo stvořitele svědčí o jeho moudrosti. Před 1000 lety se zeptal Bůh Joba: Vstoupil jsi někdy do pokladnice sněhu? Žádný člověk žijící v té době nemohl být obeznámen s poklady sněhu. Avšak poté, co byl objeven mikroskop, mohou být tyto propracované krystalky plně doceněny. Toto jsou sněhové krystalky, které dopadly nedotčené na zem. Tvoří se v oblacích, kde kondenzuje pára a krystalizuje v led. S tím, jak krystalky rostou, objevují se jejich pozoruhodné vlastnosti. Složité, symetrické a nádherné. Pohled na ně nám bere dech.
Na rozdíl od toho, umělý sníh nemá nic z propracované struktury sněhových krystalků. Sněhové krystalky se vytvářejí z úžasných molekul vody. Každý atom kyslíku má negativní náboj a nese dva atomy vodíku, které mají pozitivní náboj, v úhlu 104,5 stupně. Dosažením bodu mrazu se najednou ocitnou v bodě, kdy je elektrická přitažlivost kladného a záporného náboje přitahuje dohromady. To je zdroj energie. A pak díky tvaru, který Bůh dal molekulám vody, se mohou seskupovat a vytvářet tyto nádherné krystalky, přičemž každý z nich je jedinečný a každý zrcadlí boží kreativitu. Denně dopadnou na zem biliony průzračných božích pokladů, abychom je objevovali a radovali se z nich, a přesto nenajdeme dva úplně stejné. Domnívám se, že Bůh vbudoval hexagonální tvar do každé jednotlivé molekuly vody, protože vytvářejí šestiúhelník tím, jak do sebe zapadají, když se připojují další molekuly a krystalek se zvětšuje. Každý jednotlivý ledový krystalek se skládá z milionů molekul vody. A přestože do sebe při růstu zapadají určitým způsobem, ledové krystalky, snášející se skrze oblak při různých teplotách, nabývají rozdílné tvary. Proto je každý mírně odlišný. Každý krystalek má tvar šestiúhelníku a vystavuje na odiv podivuhodnou symetrii designu. Skutečně existuje pokladnice sněhu, přesně jak Bůh prohlásil před 4000 lety. Na ledových krystalcích jsou dvě věci, které mě opravdu vzrušují. Jednou z nich je jejich krása. Můžete obdivovat nejrůznější vzory s plochým povrchem a jejich strukturu. Existuje více než stovka odlišných základních typů ledových krystalků. To mi prozrazuje něco o Bohu. Říká mi to, že Bůh miluje krásu a miluje i mě, protože tuto krásu vytvořil, abych ji mohl obdivovat. Tou druhou věcí je uspořádání ledových krystalků, způsob, jak jednotlivé molekuly do sebe zapadají. To, že vytvářejí znovu a znovu zvláštní konzistentní vzor, mi říká, že je zkonstruoval Bůh. Existuje i duchovní aplikace toho všeho. Stejně jako je každý sněhový krystalek vytvarován odlišně od ostatních, tak i každý člověk, každá duše je jedinečná a má zvláštní význam pro našeho Pána. Tak jako boží stvořitelská ruka formuje s láskyplnou péčí ledové krystalky, stejným způsobem chce formovat každou osobu, aby odrážela jeho slávu. Ve srovnání se zbytkem stvoření jsou sněhové krystalky jednoduché a přesto je pozornost velkého architekta, dokonce i k nespočetným sněhovým krystalkům, které každý den stvoří, nepochybným znakem jeho péče. Bůh kromě ledových krystalků vytvořil nejrůznější druhy molekul, všemožné systémy, vztahy a procesy, o kterých dokonce ani dnes ještě nic netušíme. To je jeden z důvodů, proč jsem se stal vědcem. Velice rád se pokouším zjistit, jak věci fungují, jak pracují a aplikovat na ně matematické rovnice, protože cítím, jako bych se přibližoval Bohu. Jestliže prosté molekuly vody tvořící ledové krystalky vystavují na odiv skvostnou strukturu, uvažme důmyslný design v pozadí velkých složitých molekul, jako je DNA. DNA obsahuje plán každé formy života a je zdaleka tím nejbohatším mechanismem uchování informací známým ve vesmíru. Například množství informací obsažených v DNA o velikosti špendlíkové hlavičky by zaplnilo komín knih 500krát vyšší, než je vzdálenost ze Země na Měsíc. Programový kód a design tak výjimečného systému ukazuje na svrchovaně inteligentního tvůrce. Studium DNA je pro mě důkazem, který volá, že je tady Bůh. DNA je velmi mocný, mohutný systém uchování informací. Ve skutečnosti DNA, které vytváří naše geny, si lze představit jako knihy obsahující informace, které mohou být přečteny pomocí určitého jazykového systému. Je to naprosto fenomenální. Vědci dnes vědí, že jazykový kód má svůj původ jedině v inteligenci a informace pochází jedině z informace. Nikdy se nestalo, že by hmota vytvořila kód. Nikdo nikdy neviděl, aby hmota vytvořila informaci. A když si prohlédnete DNA, uslyšíte její hlasité volání: na počátku Bůh stvořil vesmír. My všichni máme počátek v jedné buňce velikosti tečky na konci věty.
Jak může tato buňka vědět, jak vystavět tělo se 100 000 miliardami buněk, 1000 různých druhů, přičemž každá z nich je tak složité nanochemické zařízení, přesahující naši schopnost pochopit jeho fungování. A v sobě má zabudovaný manuál s instrukcemi, manuál od výrobce, jak vystavět a provozovat každou část tohoto neuvěřitelného těla, skládajícího se ze 100 000 miliard buněk. Kromě toho DNA je trojrozměrná molekula replikující sama sebe. Každá molekula je schopná vytvořit rychle a efektivně identickou kopii. Bůh dokonce naprogramoval DNA, aby dokázala objevit a opravit chyby v replikaci. Tyto sofistikované schopnosti dalece přesahují lidské prostředky. Bůh stvořil molekulu DNA tak, aby se mohla sama opravovat. Jsou zde zvláštní proteiny zvané enzymy, které putují podél molekuly DNA a hledají chyby a minutu po minutě, sekundu po sekundě je opravují. Bůh nás stvořil s kódem DNA, který má to, čemu říkáme editační aktivita enzymů. Stejně jako editor čte noviny nebo knihu, aby v nich hledal chyby, stvořil Bůh zvláštní enzymy, které putují podél DNA a neuvěřitelně složitými způsoby chyby opravují. Ve stvoření existuje mnoho příkladů dokazujících biblického Boha. Jedním z nich je samotná DNA. Naše DNA v sobě nese informaci. Je zde celý jeden vědní obor studující jevy související se zápisem a přenosem informace. A jeden z zákonů vědy o informacích říká, že informace nemůže nikdy vzniknout sama od sebe. Nikdy se nevyskytne samovolně. To si uvědomujeme pokaždé, když sledujeme kopírování informace zpět až k jejímu počátku. A jelikož v DNA máme kreativní informaci, říká mi to, že DNA má svůj původ v inteligenci. To není něco, co by se mohlo objevit náhodou během milionů let mutací a přirozeného výběru. To by nedávalo smysl. A přesto je dokonce i molekula DNA jednoduchá ve srovnání s buňkami. Veškerý život spočívá v buňkách a každá buňka funguje jako miniaturní město. Vědomí, že se lidské tělo skládá z bilionů buněk, které pracují spolu jako jedna jednotka, by nás mělo naplnit pokorou a bázní před důvěrnou péčí a dokonalou moudrostí našeho stvořitele. Každé semeno je drobný zázrak. Bůh naprogramoval malinké semínko sekvoje tak, aby z něho vyrostl největší strom na zemi. Dosahuje výšky 90 metrů a váží mnoho tun. Bůh navrhl prosté semínko jablka, aby štědře poskytovalo lahodné ovoce v budoucích letech. A Bůh naplánoval velké množství semen, aby z nich vyrostla řada překrásných květin. Pomyslete na rozmanitost semen. Jak se praví v Genesis, každé semeno nese vždy plody podle svého druhu. A tak, jak pán zamýšlel, plody a jejich vedlejší produkty poskytují potřebnou stravu a zdroje pro člověka a jeho prostředí. V první kapitole Genesis Bůh řekl, ať země plodí trávu a bylinu nesoucí semeno a ovocné stromoví nesoucí ovoce podle svého druhu, v němž je jejich semeno na zemi. A stalo se tak. Tak stvořitel učinil život se schopností množit se podle svého druhu. Rostliny nesou semena. To nám odpovídá na otázku, co bylo dříve, semeno nebo rostlina. Bůh stvořil rostliny život se semeny uvnitř. Semena jsou mistrovským dílem mikrominiaturizace. Uvnitř každého semínka je malé děťátko, malá embryonální rostlinka. Má už listy, kmen a kořen, ovinuté osemením, které je chrání. Je naplněno všemi druhy receptorů naslouchajících signálům z okolí, aby vědělo, jaká je teplota, jaká vlhkost, kolik je kyslíku. To všechno musí být dostupné předtím, než vyklíčí. První semena nalezená jako fosílie vypadají úplně stejně jako ta dnešní. Semeno je první rozmnožovací struktura, kterou Bůh učinil ve třetím dni stvoření. A od té doby se tímto způsobem živé věci rozmnožovaly podle svého druhu.
Vědci dnes objevují to, co písmo vždycky prohlašovalo. Uvnitř skromného semínka je samotný život. Obsahuje v sobě živé buňky. Úžasně složité továrničky. Žádný vědec nikdy nedokázal sestrojit syntetické semeno a žádné semeno není jednoduché. Semena jsou naprogramována, aby zůstala spící, dokud nebude k dispozici voda a teplo. Kdo zavedl tuto schopnost monitorovat teplotu a vlhkost? Kdo určil semeni vhodný čas klíčení? Kdo řekl kořenům, vy musíte růst dolů a kmeni, ty musíš růst nahoru? Vidíte tu vodící ruku našeho všemilujícího stvořitele? Aby vyklíčilo a prospívalo, potřebuje semeno vhodnou půdu a živiny, dokonalé vlastnosti vody, vhodné frekvenční spektrum světla, správnou atmosféru a potřebné opylovače. To všechno muselo být dostupné od počátku, aby semena mohla přinášet hojnost požehnání pro lidstvo. Jak ponurý by svět byl bez kvetoucích rostlin. Od skromného semínka až po skvostný květ zrcadlí rostliny zlomek boží nádhery. Existuje velká rozmanitost rostlin kvetoucích po celé zeměkouli a každá má svůj jedinečný květ, plod a vůni. Když se květ rozvíjí, jeho vůně prosytí vzduch. Uvažte, že každá květina vydává svou vlastní jedinečnou vůni. A ještě podivuhodnější je, že Bůh používá tytéž prvky, půdu, světlo a vodu, k vytvoření všech těchto nádherných druhů. Je pozoruhodné, že některé květiny jsou naplánovány, aby věděli, kolik je hodin. Kalifornský mák, povýjnice nachová a denivka plavá jsou tři překrásné příklady. Otvírají se a zavírají s přesností hodinek. Jsou citlivé na atmosférický tlak, délku denního světla, teplotu a vlhkost. Musí tedy mít zabudované biorytmy. Každý lístek rostliny je také divem. Dlouho předtím, než člověk objevil, jak využít solární energii, stvořitel nainstaloval miniaturní solární panely do každého zeleného listu. Když se list rozvíjí, je programován, aby se otáčel ke slunci a přijímal od něj energii. Tato energie pohání jeho chemické továrny. V důsledku toho se vstřebá oxid uhličitý, uvolní se kyslík a vodík je použit k vytváření sacharidů. Jak geniální bylo od našeho Boha, že vytvořil listy tak, aby vstřebávali lidský odpadní plyn a uvolňovali kyslík, který potřebuje k životu každý tvor. Fotosyntéza stojí rovněž v základu celého našeho přísunu potravy. Naštěstí nespočetné boží zelené strojky vykonávají tuto službu každý den. Kvetoucí rostliny jsou překrásným svědectvím boží péče. Nejenže hrají zásadní roli, pokud jde o poskytování potravy a léčení a mnoho dalších aspektů života, tak jak ho známe, ale bez kvetoucích rostlin bychom prostě nemohli existovat. To souvisí s velkou skupinou živočichů, zvanou členovci. Jednou skupinou členovců je hmyz. Hmyz potřebuje rostliny a rostliny zcela určitě potřebují hmyz kvůli opylování a každoročnímu oplodnění. V Genesis 2:9 se píše, že Bůh stvořil zelené rostliny příjemné na pohled a dobré k jídlu. Rostliny využívají podivuhodný proces fotosyntézy, aby zachytili energii ze slunce a spojili molekuly oxidu uhličitého ze vzduchu s molekulami vody z půdy a vytvořili tak molekuly sacharidů, základní stavební materiál všech dalších druhů potravy.
Kde rostliny získávají oxid uhličitý? My ho přece vydechujeme. Živočichové vydechují oxid uhličitý a rostliny ho absorbují. Absorbují také vodu. Uvolňují kyslík z molekul vody, takže ho můžeme vdechovat. Spalujeme cukr a tím vyrábíme oxid uhličitý, který zase oni absorbují a vytvářejí další cukr. Možná vás napadne, že všechny tyto děje musí do sebe zapadat ve stejnou dobu. To poznáme, když se zabýváme zprávou o stvoření, jak Bůh učinil rostliny, zvířata, lidi, všechny fyzické rysy vesmíru, aby se doplňovaly složitým způsobem a zrcadlily jeho slávu. Potrava, kyslík, léčiva, palivo, suroviny. Hospodin jistě stvořil rostliny pro naše blaho. Bohatá rozmanitost kvetoucích rostlin a mnohé účely jimž slouží, to vše ukazuje na moudrého a soucitného stvořitele. Přestože je v květu nádherná, sláva květiny rychle uvadá. Písmo přirovnává lidský život na zemi ke květině. Pomíjí stejně rychle. Jak je potom pro každého z nás důležité usilovat dnes o věčný život? Bůh řekl, ať se vody zahemží množstvím živočichů a ptáci, ať létají nad zemí. Tak Bůh stvořil všechno živé, co se pohybuje, a Bůh viděl, že je to dobré. V knize Genesis čteme, že Bůh stvořil všechno, aby to bylo velmi dobré. A přestože hřích od té doby poničil stvoření, ryby, ptáci a všichni tvorové stále svědčí o Boží dobrotě a moudrosti. Nyní obrátíme naši pozornost k neuvěřitelným tvorům, které Hospodin stvořil. Ve světových vodách přebývají nádhernější tvorové, než by si lidstvo dokázalo kdy představit. Úžasně pestré složení obyvatel oceánů vypovídá o neomezené vynalézavosti našeho velikého stvořitele. Každý mořský tvor byl zkonstruován s pozoruhodnou funkčností. Chobotnici vybavil Bůh určitým druhem tryskového pohonu. Technologií sacího pohárku a samonastavitelnou maskou dalece přesahující jakýkoliv umělý design. Sledujte tuto obrovskou chobotnici, jak se proměňuje ve skálu s řasami. Její barva, tvar a textura se v okamžiku zcela změnily. Chobotnice vlevo je samec. Dvoří se samičce tím, že se zabarvuje do hnědočervena, zatímco současně ukazuje bílé, bojové zabarvení na opačnou stranu směrem ke svým rivalům. Když přejde na jinou stranu, jeho zabarvení se aktualizuje odpovídajícím způsobem. Dvojí simultánní signalizování dokazuje Boží inženýrskou nadřazenost. Podmořské symbiotické vztahy odhalují dokonalou předvídavost v plánování. Mořské sasanky jsou jedovaté a přesto Bůh dal určitým rybám schopnost přebývat bezpečně v jejich blízkosti. Například klauni mají imunitu proti jedu sasanek. Něco takového není možné zdědit vzhledem k tomu, že předchozí generace by byly usmrceny a vymřely dříve, než by se blahodárná imunita vyvinula. Stále se zkoumá kolektivní chování některých druhů ryb. Jejich schopnost mrskat sebou synchronizovanými pohyby odhaluje řídící ruku velikého dirigenta. Různým druhům ryb bylo přisouzeno pobývat v určité hloubce oceánu. Tato způsobilost je výsledkem specificky navrženého vzduchového měchýře, který vylučuje plyny z krevního řečiště, čímž reguluje tlak. Pomáhá udržet rovnováhu a dovoluje rybám přežít při různém tlaku vody v pásmu určeném stvořitelem. Jedním z mých naprosto nejoblíbenějších mořských tvorů je loděnka perleťová nebo loděnka hlubinná. Zde je ulita taková, jakou můžete sehnat v obchodě se škeblemi na Floridě. A když ji rozpůlíte, podívejte se na to. Na všechny tyto malé komůrky uvnitř. Živočich, který žije tady v poslední komůrce, je v podstatě chobotnice. Má mnoho malých chapadel vystupujících vepředu. Díky komůrkám dokáže kontrolovat vztlak stejně jako ponorka.
Uvnitř této úžasné chobotnice je mozek. Je tam oko, kterým vidí svět stejně jako my. Má trávicí systém, slinou žlázu a slinivku. Má tři různá srdce. Uvnitř jsou stejně složitá jako ta naše. A přesto fosílie tohoto druhu byly nalezeny mezi prvními. Původní složitost, jak nádherné svědectví boží kreativity. Když se dívám na mořské tvory, které Bůh stvořil, zaměřuji se zvláště na ryby. Jsou to úžasní tvorové, počínaje jejich aerodynamickou efektivitou. Obdivuji skutečnost, že jsou zkonstruovány, aby dokázali získávat kyslík z vody tak efektivním způsobem. Skutečnost, že mají tak půvabné estetické hodnoty a samozřejmě to, že jsou zdrojem velkého množství potravy pro lidi. Podle fosilních záznamů byly ryby vždycky rybami. Ano, ryby jsou zcela jistě neuvěřitelným znakem božího živého stvoření. Zjevná sofistikovanost, různorodost a krása mořských tvorů volá: mistr umělec stvořil všechno pro své dobré potěšení. Ptáci patří k nejúchvatnějším tvorům na Zemi. Obdivujeme jejich nádherné barvy, jejich zaoblené tvary a schopnost létat s půvabem a lehkostí. Celá staletí se člověk snažil napodobit ptačí let. Bylo to až ve 20. století, kdy se mu řízený let zdařil. Také dnes se člověk vrací ke studiu božího zázračného designu ptáků, aby zdokonalil aerodynamiku letadla. Uvažujme o některých prvcích stvořitelova plánu. Ptačí kosti jsou velmi lehké a prakticky duté. Uvnitř jsou podpírány trámečkovými vzpěrami a proloženy vzdušnými vaky. Tyto lehké kosti jsou navrženy tak vhodně k letu, že peří ptáka váží obyčejně víc než celá jeho kostra. Dokonce i jeho zobák je navržen, aby nezatěžoval víc než třeba. Tvoří ho lehká rohovina, nikoliv těžká kost. Ptáci mají také dvě silné skupiny prsních svalů. Velké svaly, které řídí pohyb křídel dolů, a menší svaly, které řídí jejich zvedání. A pouze ptáci byli stvořeni s peřím. Peří ptáka chrání před slunečním žárem. Ochraňuje ho před chladem. Nepropouští vodu a tvoří povrch křídel a ocasu potřebných k letu. Každé pírko je napojeno na nerv a řízeno svalem. Tato přesná svalová kontrola pomáhá ptákovi udržovat ve vzduchu rovnováhu, kormidlovat a brzdit, když zpomaluje a snáší se dolů k zemi. Ptáci jsou opravdu naprosto velkolepí a úžasní. Jsou samozřejmě dobře známí pro své peří, které je mistrovským dílem pevnosti a lehkosti spojených v jedno. Pera mají malý systém ostnů, větví, paprsků z háčky a ostrůvky ze suchého zipu, kterými mohou připnout malá pírka odstávající od hlavního ostnu. Zobákem mohou pírka spojit nebo rozdělit, když si je promašťují. A každé pírko na křídle má nepatrně odlišnou velikost a tvar, aby ladilo s ostatními. Je prostě nemožné, aby pírka vyrostla časem a náhodou. Jsou to divy, mistrovská díla a zázračné příklady stvoření. Dalším nepostradatelným prvkem pro ptačí let jsou vzdušné vaky uložené mezi orgány. Vzdušné vaky jsou spojeny s plícemi ptáka a během letu jimi proudí vzduch. Toto uspořádání rychle dodává tělesným tkáním ptáků životně důležitý kyslík, zatímco se vznášejí s lehkostí ve vzduchu. Všichni ptáci jsou úžasní. Takový dýchací systém, jako mají oni, nenalezneme u žádného jiného tvora.
Ptačí plíce mají speciální dvojí systém, kde se může vzduch okysličit jak při nádechu, tak i při výdechu. Na rozdíl od našich plic, anebo plic jakéhokoliv jiného tvora, ptačí plíce mají zadní dvířka. A ukazuje se, že to hraje důležitou roli. Když ptáci dýchají, tvar jejich hrudní dutiny se nemění. Kdybyste viděli ptáka, který právě přistál po letu delším než 1000 kilometrů, ve chvíli, kdy právě dosedl, viděli byste, jak se jeho hrudník zvedá při dýchání? Jsou klidní jako kámen, bez ohledu na to, jak usilovně letěli. Napadne vás, jak asi dýchají? Ukazuje se, že vzduch ptákem prochází stejně, jako je tomu u požárních měchů. Má vzdušné vaky mezi svaly a když pták létá, když chodí, vzduch se posunuje. Jak nádherná stvoření učinil Bůh, když stvořil ptáky. Všechny tyto inženýrské divy se propojí v efektivním letu a svědčí o dokonalé předvídavosti při stvoření ptáků. Dalším divem říše ptáků je jejich schopnost stěhovat se na obrovské vzdálenosti. Rybák dlouho ocasí překoná celou vzdálenost z oblastí poblíž severního pólu až dolů k jižnímu pólu a zpět každý rok. Lidé to dnes mohou přiletět v letadle. Možná jste někdy nahlédli do pilotní kabiny nějakého letadla a viděli všechny ty vypínače, ciferníky, páčky a kontrolky. Pak zde musí být pozemní služba, aby pilota informovala, kam letí. A to všechno je zabaleno do jedné malinké části ptačího mozku. Bůh dal každému ptákovi jedinečné vybavení ke splnění jeho životního úkolu. Ve službě lidem byla každému druhu ptáků přidělena zvláštní oblast, v níž drží stráž. Mnozí pomáhají tak, že regulují množství hmyzu, jiní likvidují zdechliny. Čeleď pěnkavovitých je zase významná tím, že ničí semínka plevele. Sova a jestřáb dohlížejí na hlodavce, jespák pročesává pláže. Vodní pták udržuje v rovnováze stavy ryb, volavka zase množství žab a hadů. Díky svým půvabným proporcím, úžasným aerodynamickým schopnostem a praktickým funkcím je každý pták svědectvím boží moudrosti a lásky. Zatímco se Bůh podivuhodně stará o ptactvo, vzpomeňte si na Ježíšovo ujištění, že my máme mnohem větší hodnotu než mnoho vrabců. Kolibřík je stělesněním svižnosti a půvabu. Nejmenší ptáci, jejich název je odvozen od bzučivého zvuku, který se ozývá, když mávají křídly. Při přelétávání z květu na květ visí hbitý ptáček ve vzduchu. Přišel, aby se napil sladkého nektaru. Kolibřík byl k tomu podivuhodně zkonstruován. Bůh mu dal malé tělíčko, aby se mohl lehce pohybovat okolo květů, dlouhý zobáček, podobný jehle, aby pronikl hluboko do kalíšku květu a zvláštní jazyček, ideální k extrakci nektaru. Bůh mu také dal pozoruhodně silná křidélka a pevnou hrudní kost, které mu umožňují zastavit se ve vzduchu a dokonce létat s lehkostí pospátku a do strany. Všechny charakteristické vlastnosti kolibříků, dlouhý zobáček, zvláštní jazyček, jedinečné a rychlé mávání křidelky, musely samozřejmě fungovat současně už od začátku, aby mohl sbírat potravu k získání energie a tak přežít. Přestože se křídla většiny ptáků ohýbají v rameni, lokti a zápěstí, kolibřík používá především ramena. Umí se vznést přímo vzhůru, podobně jako helikoptéra. Nicméně stvořitel ho naplánoval tak, aby se mohl otáčet všemi směry. Je mnohem efektivnější a daleko hbitější než jakýkoliv létací stroj vytvořený člověkem. Schopnosti kolibříka jsou fenomenální. Když se vznáší, mávne křidelky 50krát za sekundu. Když uhání pryč, až 80krát.
Jeho srdce udeří v tu samou sekundu 21krát. Tito drobní ptáčci mají téměř nepředstavitelnou míru metabolismu. Tlukot jejich srdce je tak rychlý, že dosahuje do pásma slyšitelnosti. Přemýšlejte o těchto malých hbitých ptáčcích. Migrují na vzdálenosti stovek kilometrů. Pomyslete na zásobu potravy nutnou k překonání cesty. Chyba jedné setiny gramu v živinách by mohla znamenat, že cestu nedokončí. Samotní ptáci jsou přesvědčivým důkazem existence podivuhodného stvořitele. Hnízdo kolibříka je mistrovské umělecké dílo. Tím umělcem je samička. Ke stavbě používá vlákna kapradí, chmíří semínka pampelišky a jinou rostlinnou plst. Vnějšek je ozdobený lišejníkem a zpevněný pavučinou. Vnitřek je vystlán tím nejjemnějším prachovým peřím. Nikdo ji neučí umění budovat hnízda. Je to schopnost daná Bohem. Zabarvení samečka kolibříka nemá v ptačí říši obdobu. Kolibřík skvostný, tříbarvý, klementin a kalypta kalifornská patří k více než 300 fantastických druhů. Barvy hrdelka a hlavičky jsou duhové v důsledku lámání světla a ne díky pigmentaci. Tato místa vypadají často tmavá, spíše černá, ale z vhodného úhlu pohledu se zdá, že zevnitř prosvítají duhové barvy. Každý detail těchto pozoruhodných ptáčků vypovídá o dobrotivé péči stvořitele. Mohli bychom říct, že si všemilující stvořitel kolibříky zvláště oblíbil? Nikoliv. Tato ryzí láska je nabízena každému stvoření. Pokud budeme pozorně studovat jakéhokoliv tvora, vždycky zazáří Hospodinova sláva. Podle odhadu zdobí naši planetu 18 000 druhů motýlů. Překrásné zabarvení motýlých křídel je tvořeno miliony drobounkých šupinek. Tyto jemné šupinky fungují jako biofotonické krystalky. Odrážejí specifickou vlnovou délku světla, čímž vznikne nádherné zabarvení. Mimořádné vzory a půvabné barvy ukazují na moudrého a láskyplného konstruktéra. Jednou z nejúžasnějších věcí na motýlovi, podle mě, je jeho překrásné duhové zbarvení. Vezměte si například motýla rodu Morpho. Tito motýly mají nádherné duhové zbarvení do modra. Ale poté, co biologové před mnoha desítkami let začali zkoumat šupinky na křídlech motýla, nenalezli žádné pigmentové buňky. Namísto toho objevili biofotonické struktury. Objevili struktury navržené stvořitelem tak, aby absorbovaly určité vlnové délky bílého světla a odrážely směrem k pozorovateli pouze vlnové délky v rámci spektra modrofialové barvy. Zjistili jsme, že při použití elektronového mikroskopu můžeme rozpoznat struktury s variací, která nepřesahuje 400 tisíciny milimetru, nádherné svědectví božího konstrukčního umění. Všichni motýli projdou během svého životního cyklu úžasnou proměnou. Na počátku je hmyz vajíčkem. Pak se z něj stane plazící se housenka a následuje stádium zakuklení. Během tohoto stádia se housenka začne zmítat v rytmických stazích, čímž naruší vnější obal.
Její nožičky a hlavička se rychle vyprostí z pouzdra, což vyvolá růst kukly. V průběhu prvního dne se orgány housenky rozloží na tekutinu, připomínající polévku. Jako zázrakem se po jednom až dvou týdnech vylíhne okřídlený motýl. Tato přeměna je záležitostí několika dnů, nikoli v milionů let. Dospělý motýl má 6 článkovaných nožiček, tykadla, specializovaný sosák, 2 úžasné složené oči, komplexní rozmnožovací orgány a 4 ozdobná křídla. Housenka nemá žádný z těchto znaků. Stvořitel samozřejmě naprogramoval do hmyzu genetické instrukce pro všechna tato stádia už od počátku. Když se motýl mění z housenky na kuklu a poté na motýla, jsou tady 2 zcela odlišné plány. Jeden plán je pro housenku, což je počáteční stádium. Veškerá její činnost spočívá v tom, že se plazí na spodní straně listu a krmí se celý den, zvětší svou velikost 250krát. Potom se zakuklí a promění se v tekutinu, aby později vyšla ven v úplně jiné podobě se zcela odlišným plánem. Jaký plán byl určen motýlovi? Motýl má podle plánu létat, zatímco housenka nelétala. Má pít nektar z květů a tím současně květy oplodnit. Má žít ve společenství a má migrovat z jedné země do druhé, někdy i tisíce kilometrů. Je tedy naplánován k vykonávání specifických úkolů. Housenka musí dělat jenom jednu věc, jíst a růst. A motýl musí vykonávat mnoho úkolů, jíst, růst, oplodňovat květy, žít ve společenství. Před tisíci lety písmo oznámilo to, co bylo všeobecně známo. Například ve 12. kapitole knihy Job čteme. Však dobytka se zeptej, poučí tě. Nebeského ptactva, ono ti to poví. Nebo mluv se zemí, a ona tě poučí, a morské ryby vyprávět ti budou. Kdo z nich všech by nevěděl, že ruka Hospodinova to učinila? Když budeme zkoumat důkazy, které vidíme, různé věci, které byly stvořeny, je z písma zcela jasné, že důkazy poukazují na skutečnost, že existuje stvořitel, který to všechno učinil. Náš veliký stvořitel nám dal bezpočet příkladů své nekonečné moudrosti. Funkcionalita a důvtip božích tvorů překonávají naše chápání a jsou důvodem nekonečného díku, vzdání a chvály. Zatímco celé stvoření odráží aspekty božího charakteru, jedině člověk byl stvořen k božímu obrazu. Člověk má fyzické odlišnosti, jeho mozek je mistrovské dílo složitosti, jeho ruce jsou schopné vykonat práci s přesností, jeho postoj je vzpřímený, avšak je to zvláštní duchovní povaha člověka, která je jedinečná. Písmo vysvětluje, že Bůh je duch. A přestože lidstvo padlo do hříchu, lidská duchovní povaha si stále zachovává slabý svit stvořitelova charakteru. Například, člověk má svobodnou vůli. Člověk zná rozdíl mezi dobrem a zlem. A pouze lidstvo zplodilo velké vědce, skladatele, proroky a básníky. Lidstvo bylo obdarováno neobyčejnými fyzickými vlastnostmi. Například lidské oko se pohne asi 100 000krát každý den. Přitom automaticky zaostří a může zpracovat 1,5 milionu současně probíhajících zpráv. Oko má také samočistící schopnost, vbudované stěrače a čistící kapalinu a dokonce má úžasnou schopnost samo se zotavit a léčit. Kromě toho Bůh naplánoval lidské oko, aby mohlo rozlišovat miliony barev, a mysl, aby dokázala ocenit bohaté spektrum krásy napříč stvořením.
Většina lidí si to sice neuvědomuje, ale oko je součást mozku. Jde o prodloužení zárodku v embryu, který se odštěpí od mozku a ve vnější tenké vrstvě vznikne malé okénko zvané oční rohovka. Není to úžasné? Oční bulva je umístěna právě tam, kde se v povrchu vytvoří světlé okénko, abychom se skrze něj mohli dívat. Je citlivé na světlo v rozsahu přibližně 10 miliard ku 1. Tedy od té nejjasnější věci, kterou můžeme vidět, možná od zasněžené krajiny zalité sluncem, až k jednomu jedinému fotonu, nejmenší jednotce světla. A samozřejmě, kamkoliv pohledneme, zaměření proběhne automaticky. Obě oči se dívají na stejný bod, ať se díváme kamkoliv. Je to, jako by někdo s párem revolverů vystřelil z obou pistolí současně a kamkoliv by střílel, kulky by udělaly jen jedinou díru. V okamžiku, kdekoliv. A přesně to dělají naše oči. Kamkoliv pohledneme, oči konvergují do stejného bodu. Kdyby se rozcházeli třeba jen o jeden stupeň, viděli bychom dvojmo. Kamkoliv se podívám, vidím nepřekonatelné důkazy díla Božích rukou. A jistě, když to člověk popírá, nemá výmluvu, jak nám říká 20. verš 1. kapitoly listu Římanům. Ještě neuvěřitelnější je, že Hospodin stvořil všechny lidské smysly jako úzce propojené. Když uvidíme jídlo, začne nám kručet v žaludku a z úst nám potečou sliny. Jakmile zaslechneme hlas dobrého přítele, naše srdce poskočí radostí. A vůně babičina jídla může vyvolat vzpomínky z dávných let. Avšak zázrak tělesné výjimečnosti bledne v porovnání s naší duchovní stránkou. Člověk si uvědomuje sám sebe a dokáže o sobě přemýšlet. Člověk byl stvořen jako rozumná bytost, obdařená schopností uvažovat a učit se. Člověku byla dána schopnost uchovat si minulé zkušenosti a jeho paměť mu umožňuje rozjímat o Boží dobrotě. Podle zprávy knihy Genesis byl člověk stvořen k obrazu Božímu. Měl vlastnosti, dovednosti a schopnosti, které mu dal Bůh. Když čteme o událostech ve 4. kapitole Genesis, které se odehrály po pádu do hříchu, stále jsou tyto dovednosti a schopnosti patrné. Člověk například uměl stavět města, vyrábět hudební nástroje a hrát na ně. Ovládal hutnictví, vyznal se v zemědělství, psal poezii. Člověk byl stvořen také s duchovním prvkem. Měl svobodnou vůli výběru, měl svědomí. Vidíme tedy, že Bůh stvořil člověka jako něco jedinečného ve srovnání se zbytkem stvoření. Mezi lidmi a zvířaty je mnoho rozdílů. Jeden biblický verš, který přichází na mysl, se nalézá v knize Kazatel ve 3. kapitole verš 11. Píše se zde, že jsme výjimeční, neboť Bůh vložil do našich srdcí touhu po věčnosti. Máme totiž pojetí o historii, minulosti a přítomnosti a budoucnosti. V tom se lišíme od zvířat, která žijí pro dnešní den. Jsme výjimečná stvoření. Další podivuhodný dar stvořitele člověku jsou emoce. Ty mu dávají vitalitu a čilost, cit a schopnost radovat se a smát. Pouze člověk, jako jediný ze všech tvorů na zemi, dokáže ocenit inspirující symfonii nebo se těšit z krásy zapadajícího slunce. A jedině člověk je svobodný nositel morálky, odpovědný Bohu a společnosti. Jediným vysvětlením objasňujícím morálku člověka je skutečnost zjevená v písmu, a sice, že člověk byl stvořen k Božímu obrazu a proto, podobně jako Bůh, je morální bytostí. Kromě toho, že je všemohoucí a vševědoucí, Bible uvádí, že Bůh je naprosto svatý. Vždycky dělá, co je správné. Bůh nemůže lhát, nemůže hřešit a je vždy věrný a pravdivý. Jak zjistíme, že je Bůh spravedlivý? Písmo vysvětluje, že Bůh zapsal svůj zákon na každé srdce. Svatý charakter stvořitele je zjeven každému člověku skrze svědomí. Svědomí je naše Bohem dané poznání dobrého a zlého. Proto člověk ví, že jeho stvořitel je jak dárce morálního zákona, tak i soudce.
Ano, máš svědomí? Myslím, že svědomí mám. Myslíš si, že všichni mají svědomí? Rozhodně. A ty máš svědomí? Ano. Odkud pochází? Nevím. Bible zcela jasně říká, že znalost Boha je zapsána v našich srdcích. Dokonce i znalost správného a špatného. Lhal jsi někdy? Ano. Čím ses stal? Mlhářem. Ukradl jsi někdy něco? Ano. Čím ses stal? Zlodějem. Představte si, že jste v obchodě někde v prodejně a je tam něco, co opravdu potřebujete. Prostě to tam leží a není tam nikdo, kdo by dával pozor. Řeknete si, nemám s sebou peněženku, zapomněl jsem ji. Nikdo se nedívá a už to máte v kapse. Vyjdete ven a nikdo vám v tom nezabrání. Ukradli jste to. Ale ve vašem nitru na co myslíte? V noci, když se ukládáte ke spánku, na co myslíte? Domnívám se, že každý velmi dobře ví, že v myšlenkách se k tomu bude stále vracet. Toto je svědomí. Poslechl jsi vždy svědomí, kterým k tobě promlouval Bůh? Ne. Ne. Vyslovil jsi někdy jméno stvořitele, Boha, který ti dal chuťové pohárky a zrak a každý dobrý dar? Vyslovil jsi někdy jeho jméno jako kletbu? Určitě. Ježíš řekl, nescizoložíš. Já však vám pravím, že když se podíváte na dívku chtivě, dopustili jste se smilstva ve svém srdci. Podíval ses někdy chtivě na nějakou dívku? Jo, podíval. Přestoupil jsi toto přikázání? Jo. Bůh říká, že zapsal svůj zákon do svědomí každého člověka. Takže nikdo nemá výmluvu. Každý o sobě ví, že je hříšník. Každý ví, že přestoupil Boží zákony. Každý ví, že se nezachoval správně. Máme schopnost rozlišovat dobro a zlo. Jestliže víme, co je dobré, potom to musí vědět také Bůh. On musí být původním zjevením morálky. Stvořitel. Toho, co je správné. Toho, co ano. Je dobré. Jak bychom jinak věděli, co bylo správné nebo špatné? Máš pravdu. Co nám říká o Božím charakteru a povaze skutečnost, že každý člověk rozezná správné od špatného? Že je spravedlivý. Kdyby měl Bůh soudit podle svatých kritérií, byl bys vinen nebo nevinen? Vinen. Takže pokud se zprovinil rouháním, lhaním, krádeží, poslal by tě Bůh na základě desatera přikázání v den soudu do nebe nebo do zahynutí? Určitě do zahynutí. Musíme se postavit tváří v tvář všemohoucímu soudci? Ano, musíme. A protože je tomu tak, byli bychom shledáni vinnými ve všem, co jsme učinili. Svědomí mi říká, že je zde někdo, komu jsem zodpovědný. On je můj stvořitel. A já vím, že jsem nežil podle jeho principů. Vyslovila jsi někdy Boží jméno nadarmo, jako třeba pro Boha? Ano. Dokážeš si vzpomenout na situaci, kdy tvoje svědomí na tebe křičelo? Na něco, co jsi udělal v minulosti a jako bys přitom slyšel, Alane, to si neměl dělat? Ano. A když si to pamatuješ, ty myslíš, že si to může pamatovat náš stvořitel? Určitě. Myslíš, že nám svědomí říká, že potřebujeme spasitele? Ano. Proto bylo zapotřebí osobního, milujícího a starostlivého Boha, ale s neochvějnou spravedlností. To je jediný možný způsob. Nemůžeme ho přimět, aby změnil své zákony. Jedině on mohl do nás vložit svědomí, abychom poznávali. Je to skutečně Bůh, koho poznáváme prostřednictvím našeho svědomí. Ačkoliv stvoření staví na odiv Boží zázraky, představuje smíšené poselství, protože uprostřed takové krásy a řádu pozorujeme nemoci, úpadek a smrt. Není překvapením, že jedině Bible vysvětluje tento zjevný rozpor. Na počátku Bůh stvořil všechno dokonalé. Nicméně člověku byla dána svobodná vůle a možnost volby. Je smutné, že se rozhodl postavit se na odpor svému stvořiteli. Jak Bůh Adama varoval, hřích přinesl utrpení a smrt. Kletba popsaná v Genesis postihla celé stvoření a dnes jsme svědky hrozných následků. Je tady však dobrá zpráva. Už před počátkem času připravil Bůh plán záchrany lidstva. Protože mzdou hříchu je smrt, stvořitel přišel na zem jako člověk, žil bezhříšný život a zemřel, aby zaplatil pokutu za naše hříchy. Poté vstal z mrtvých a nabízí odpuštění a věčný život všem, kdo v něho věří. Yes,
Jak tento film ukázal, ve stvoření spatřujeme moudrost a moc, boží zázrak, jeho péči o své tvory. Ale nemůžeme se na to dívat, aniž bychom si uvědomili, že zde není něco v pořádku. Je to, jako bychom hluboko ve svém svědomí chovali vzpomínky na doby, kdy tady byl ráj a byl ztracen. Bůh stvořil nádherný svět, byl to dokonalý začátek. Ale kvůli hříchu člověka svět nyní sténá. Vidíme krásu a vidíme také nářek a ošklivost. Avšak zdá se, že to vše si protiřečí. Důvodem je, že je to padlý svět. Je tak snadné vidět Boha zázraků, stačí projít se v místě bydliště. Ptáci poletují nad hlavou, vznešená krása květin, nádhera zapadajícího slunce. Přesto si mnozí z vás mohou klást stejné otázky jako já za mlada, když jsem právě vystudoval biologii. A co všechna ta postižení u novorozenců, nemoci, neštěstí, požáry, záplavy, hladomory, epidemie? Kde je Bůh v tom všem? Může za to ten Bůh zázraků? Bible nám dává jasnou odpověď ne. Bůh zázraků je ten, kdo stvořil zázraky, které vidíme, podivuhodnou krásu a neobyčejný design. Na neštěstí člověk se proti Bohu vzbouřil. Ale to, co učinil Bůh, bylo naprosto fenomenální. Přestože jsme se proti němu vzbouřili a nezasloužíme si dokonce ani žít, nezasloužíme si naši existenci, on vstoupil do dějin, aby se stal jedním z nás. Ježíš řekl, Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna. Dali byste svého syna, kdybyste věděli, že ho budou nenávidět a pronásledovat a bičovat a tlouct, vysmívat se mu a že ho ukřižují? Bůh věděl, co se stane. Často přemýšlím o Ježíši. Od věčnosti věděl, čemu bude čelit. Můžete se ptát, jak by nás někdo, kdo chodil po prašných cestách Izraele před tak dlouhou dobou, mohl zachránit před smrtí. Jak by nás mohl vzkřísit k novému životu? Ale pamatujte, Kristus, který za nás zemřel, je stvořitel života. Jak úžasný Bůh. Fakt, že vstoupil do dějin, aby nesl trest za náš hřích a poté nabídl nezištný dar spásy, aby nás zachránil před tím, co jsme udělali. Víte, ve skutečnosti jsme se dopustili velezrady proti Bohu stvoření. A přesto nás tolik miloval, že vstoupil do dějin zaplatit za naše hříchy, abychom s ním mohli strávit věčnost. Opravdu úžasný Bůh. Podle písma je tento nádherný stvořitel tím, kdo nejenže všechno stvořil, ale také nás vykoupil z našich hříchů. Ježíš Kristus přišel na tuto zem, žil dokonalý život na našem místě, zemřel na kříži, prolil svou krev. Po třech dnech byl vzkříšen, dnes žije. A každý, kdo v něj věří a vyznává jej, a vyznává, kým jsme my a čeho jsme se dopustili, prosí o odpuštění a činí pokání ze svých hříchů. Může vstoupit se stvořitelem do vztahu trvajícího celou věčnost. Možná nejpodivuhodnější ze všech aspektů stvoření je, že Bůh by nás neopustil. Poslal svého vlastního syna, aby zjednal nápravu. A my se těšíme na jeho návrat, kdy opět vlk ulehne spolu s beránkem. Nikdo už nebude páchat zlo a šířit zkázu na celé mé svaté hoře, neboť zemi naplní poznání Hospodina, jako vody pokrývají moře. Jak nádherný citát z Izajáše. Boží spásná láska, to je největší zázrak ze všech. Náš stvořitel je opravdu Bůh zázraků. A největším zázrakem je jeho nekonečná láska. Písmo říká, že Bůh je láska. A on nám tuto lásku dokázal tím, že sestoupil z nebe, aby obětoval svůj život, abychom s ním mohli být navždy usmířeni. Ten stvořitel je Ježíš Kristus. Nesl na kříž naše hříchy a poté vstal z mrtvých. Nyní Pán nabízí věčný život všem, kdo se odvrátí od svých hříchů a osobně v něho věří. Když uvěříte v Ježíše Krista, můžete se stvořitelem vesmíru vstoupit do vztahu, který bude trvat na věky. Je to jeho nezištný dar a jeho touha po tobě. Jedině Bohu, který činí takové veliké zázraky, buď sláva, díky a čest na věky. Bless the Lord, oh my soul, bless
České znění připravili Jitka Moučková, Jan Wagner, Filip Jančík, Tomáš Juřička, Pavel Šrom, Tomáš Kargr, Bohumil Kalva, Svatopluk Šuler a Zbyšek Horák. Překlad Vlasta Hitzgerová. Úprava Libor Votoček. Produkce Jana Bláhová. Zvuk a režie Vítězslav Randýsek. Pro občanské sdružení Maranata vyrobilo AVR Studio společnost s ručením omezeným v roce 2012.